Strana 56, cvičení 4. Jsme stále na stránce závěrečného opakování, takže si všechno přečtěte sami. Budete mít přečtené zadání, podle toho všechno vyřešíte. Přerušte si video a až to budete mít, tak porovnáme řešení. Máme hotovo, takže teď budu číst já. Vyřešte úkoly dle zadání. Narýsujte pravouhlý trojúhelník ABD dle nákresu, poté dorýsujte čtverec ABCD, když víte, že úsečka BD je úhlopříčkou čtverce ABCD. Tak, vy už máte dávno narýsované, tak já jenom, jak jste asi postupovali. Tohle to vemu jako ten náčrtek. No, co jste udělali asi za prvé? Podle nákresu. Nejdřív jste asi narýsovali tady tuhletu stranu. Takže délka strany AB rovná se 6 cm. Tak, je to pravouhlý trojuhelník, takže jste tady styčili kolmici. Za druhé přímku jste mohli nazvat třeba P, je kolme s úsečkou AB, ale pozor, ta kolmice musí být vstyčena v bodě A. Bod A leží na té přímce P. No a nyní jste nanesli asi tu stranu AD, tak za třetí délka strany a d rovná se 6 cm. Tak body DB jste propojili, takže úsečka BD nebo DB, no a už tady na vás koukal trojúhelník A, B, D. Tak, ale potom jste ještě měli dorýsovat čtverec ABCD, když víte, že úsečka BD je úhlopříčkou. To znamená, že chybějící bod do čtverce C by měl ležet někde tady. Takže jak jste, jak jste postupovali? Takže za šesté. No, tak jste tady, protože víme, že čtverec má všechny úhly pravé. Vstyčili další kolmici. Tak, přímka L je kolma k přímce AB, tak, aby ale bod B ležel na té přímce. Čtverec má všechny strany stejně dlouhé, takže jste nanesli délku strany BC, BC rovná se také 6 cm. No a nyní jste propojili body CD a už jste měli narýsovaný čtverec A, B, C, D. Tak tohle to je možné řešení, ještě se to dalo řešit pomocí kružítka. Možná, že to někdo vyzkoušel. Tak a teďka teprve nyní můžeme jít do úlohy A. Vypočítejte obsah takto narýsovaného čtverce. Takže obsah čtverce, to se rovná A krát A, tak S rovná se v našem případě 6 cm krát 6 cm S se rovná 36, je to obsah centimetrů čtverečných. Tak, tady se podíváme. Výborně, 6x6. 6. No a teďka B, vypočítejte obsah trojuhelníku ABC. Aha, pozor, tak. Trojuhelníku ABC. C, aha. Takže AC je vlastně druhá úhlopříčka a úhlopříčka ve čtverci čtverec dělí na dva totožné trojuhelníky, čili ten trojuhelník ABC je jeden z nich, takže B, obsah toho trojuhelníku je vlastně obsah čtverce, děleno dvěmi. Takže obsah toho trojuhelníku, takže tady jsem mohl ještě takhle dodělat index s tím čtvercem, rovná se 36 cm čtverečních děleno dvěma. Obsah toho hledaného trojuhelníku nebo zadaného trojuhelníku je 18 cm čtverečních. Tak Bčko. Výpočet. Tak, takhle nějak by ten trojuhelník tam měl vypadat, no on vypadá trošku jinak. No, doufejme, že jste se ke všemu dopočítali, že jste to také i narýsovali, no a teď se můžete nějakou zhodnotit, jak se vám to podařilo. Tak, potřebujete ještě se podívat na nějaké starší video, kde je e, něco o výpočtu obsahu, no tak jestli ano, tak se na to podívejte.